Říkej, víš, jak to je, to nikdy není prostě do poslední vteřiny. To lidi jako potvrzený. No a když se potom tady jako zjevil v 9 ráno u té haly, tak teda já jsem se mám omdlel, protože to byla taková úleva, protože tam všichni tohle, ty 7 tisíc lidí přišlo do té haly, poprvé to viděli. No. Martin Dejdar je vášnivým hokejist. A že Martin Dejdar je vášnivým hokejistem. Martin Dejdar je vášnivým hokejistem. Kolik? 190 cm? Nebo 3? No, buď to vklad. To byla někde na úkladna. Louci, nebo louci. No. Tady. New Jersey Devils 7? Je to 8. Tu tam puste. Dallas 8. A Dallas je 8. Tak. Ne, Florida. Já jsem řekl Tampu, to je to tak, teda Miami. Florida, Miami. No. Tak jsem se to chtěl. A typu 4 na rychlo, ale určitě bych přišel přesně. Jo, to je těžký, ale typnu si za 6. Tak pojďme počítat, že jo? Pittsburgh, Washington, Rangers, Florida, Devils. No. Tak kolik to je? 5 jsem řekl. No. Jarda? Tak jdeme počítat, jo? Tak Pittsburgh, New York, Washington, Boston, New Jersey, Dallas, Florida, 7? Je to možný? To bude ostuda. 7. Když jsem kal ty šoty teďko z Ameriky, když tam ty jeho fanoušci, nebo ten jeho fanklub v těch parukách, tak jich tam docela dost, takže si myslím takových 9-10. Za kolik klubů? Tak to se dá, myslím, že spočítat velice jednoduše. To začínal v Pittsburghu, pak šel do Washingtonu, pak byl v Rangers, pak byl ve Philadelphii, pak byl Boston, Dallas, New Jersey, Florida. Řekl bych 8? Pittsburgh, Washington, New York, Dallas, Boston, Philadelphia, New Jersey, Florida. Kterému golmanovi dal první gol v NHL? Nevím. Martin Brodor? Nevím. Já asi nenapovím, že jo? Bylo to 7. října 1990. Jo, to bylo 7. října 1990, no jasně, no tak to nevím.
Kdo tenkrát chytal? Belfort, Roan, nevím. Výborně, New Jersey, no. Já nejsem mistr statistik, já se přiznám, takže tohle to nevnímám. Já bych typoval, že dal vlast Barasovi. Netuším. Tak to netuším vůbec, tak třeba, já nevím, tady v český extralize ještě, nebo? Ne, to jo. Brodor? Tak to nevím. Ani nevím mužstvo, který mu ho dal, to by se pak dalo dohledat, ale typnu si já v Pittsburghu. Tam teď dáme Rangers, Islanders, Philadelphia. Tak bych řekl, že buď to Rangers, bych řekl já, nevím, typnu si. Jo, to nevím, člověče, ale to by jsem hádal. Ale vím, že na komu jsem mu nejvíc dal, na jeho teďka brankáři, na něm tenkrát udělal 7 bodů. V jakém klubu si poprvé To by jsem hádal. Pittsburgh ještě, no, prosím. Tak určitě to nebylo, podle mě to bylo až po, wow, no kde chyde hrál po Pittsburghu, no. Tak ve Washingtonu. Ve Washingtonu? No asi ve Washingtonu to bylo. Mám dojem, ještě měl dlouhý, já si pamatuju, jak jsme odjížděli ten poslední zápas, respektive v létě, a letělo se do... Nevím, jestli ještě v Pittsburghu nebo ve Washingtonu. V jakým klubu? Asi, no, to bude asi... v New Yorku, ne? Nebo ve Washingtonu, ve Washingtonu si vystřídal asi vlastně. Ve Washingtonu. Washington? Já si myslím, že Washington. Já jsem ho tenkrát jsme přijeli, vítali na letiště, než jsme jeli, tak jsem mu říkal, Jaroušku, dej tam novou fazo. Já jsem ho tenkrát jsme přijeli. Čověče, vítali nám na letiště, než jsme jeli se žvejkačkou, jako. Myslím si to, že to bylo ono, ale právě mě to spletlo, já myslím, že to, no. Tak už to byl Pittsburgh. Tak jsem mu říkal, Jaroušku, já jsem mu tenkrát většinu přijeli. Čověče, vítali nám na letiště, než jsme jeli se žvejkačkou, jako. Myslím si to, že to bylo ono, ale právě mě to spletlo, já myslím, že to, no. Tak už to byl Pittsburgh. Já jsem už tady všel přijeli. Člověče, tenkali tam se nevím, a tak se než jsme jeli. Myslím si to, že to bylo ono, ale právě mě to spletlo, já myslím, že to, no. Tak už to byl Pittsburgh. Já jsem už tady všel přijeli. Myslím si, že to bylo ono, ale to nevím, je to spletlo, já myslím, že to bylo ono, tak už to bylo. Já jsem už nezapěl, že přijel. Pětkrát nebo šestkrát. Pětkrát. Česká, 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 Čes
Střeše jednou. Tak bulváru tam jí nesmí Čech, no, rozumíš mi, no. A Jarda nemá rád taky vejšky. To si myslím, že no tak od dělisku kovou si mi kovou Borhyovou Níles po střeše jednou. Tak bulváru tam jí nesmí Čech, pro rozumíš mi, no. A Jarda nemá rád taky vejšky. To si myslím, že no tak hodil lidskou protože tam byla jenom jedna, tak tam byla jedna Borhyová Níl z podstřeše no Bulváru ty nesmí Čech pro rozumíš mi, no. A Jarda nemá rád vejšky. To si myslím, že no tak hodil lidskou tam byla jenom jedna, tak nebo, že jedna, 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 že j
toho kolikrát. Vlastně se vrátili k hokejovým školám. Za prvé mám takový pocit, že ta parta Jarda nemá rád další věci, že ona je zkušená, se snažíme využít, že patříme jako ještě mezi velmoc. Dávat rychle dohromady, tak já potřebuji, aby hrál co nejdýl, abych mohl ty věci sbírat, protože ještě potřebuji ty odrezy tohle. Mám Boston, ještě nemám podepsaný, no. New Jersey nemám podepsaný. Tak já potřebuji, abych hrál hodně dlouho, já to zvířím brzo dohromady. 10 let, tomu tam se přeji. Jardo, já ti přeju k tomu, že jsi v životě našel něco, co nebude s hokejem spojeno, co míříš, což ještě nebude dohromady, tak já potřebuji, aby hrát. Kde jsi našel v něčem realizaci a takovou lásku, jako máš ke hře? Měj se hezky. No, Jardo, prosím tě, už to mám. Všechno nejlepší. Čau. A já bych mohl říct, že všechno nejlepší a chci hlavně popřát to, aby kromě zdraví a těch tvých velkých výkonů, který si to řekl, a tady kladickým
všichni děkujeme. No tak díky 44. hodinám, no. Doufám, se. Že vydržíš ještě dlouho v týmu. No, tak Jarouši, tak já už tam jsem, slaví 44, jsou to dvě žena, co říká. A já prožeknu toho spoustu. No, ok. Tak. Je 44. hodinám, no. Doufám, že vydržíš ještě dlouho v týmu. Tak Jarouši, tak já už tam jsem, slaví 44, jsou to dvě žena. A já protože to tu víš, a zůstaň, pořád stejnej, usměvavej, rozdávej radost lidem, nebo tě mají rádi, a hraj, splňuj svým dopřání do té padesátky, protože to by byl opravdu tebe nesmrtelný výkon. A jak ti já, zůstaň, dal jsem pořád stejnej, usměvavej, rozdávej radost lidem, nebo tě mají rádi, Čechů, ledu si král, tu píseň tobě složil jsem rád, už na pořád. Ty a sledění na tebe schlím. Co jsem neboť si pro mě trochu a jsem v tém boku měsíce roší, mám stu v oku sně a trochu a sama ty mě tíží, ty bez obtíží se vší. Jsi básníkem ledu, písku s ledu, naděje Čechů, ledu s krám, mě tíží, ty bezo tíží se, rožil jsem rám, zase aby tu zbyla, už na pořád, a pořil si mý. Toho, takže já mu dělal parťáka v posilovně, na tenis jsme chodili, hladovej to, jak se trénuje v NHL a tak dále, a to byl náš první kont. Jo, to si vzpomenu, to bylo někdy v Žákách, bylo to na turnaji v Plzni, já nevím přesně, kolik nám bylo, jestli to byla nějaká pátá nebo šestá třída, tuším, a hráli jsme s PZ-kou a bylo to nějaký semifinál, nebo co to bylo, a jsme neznali samozřejmě. Na Floridě roky, jako chce, jako vždycky rok, ale já si myslím, že na dva roky koupí ligu Las Vegas, tam je dobře zapsaný a přestoupí do Las Vegas, tam si ho vemou jako celebritu, jo, protože to, na něj tam mají nesmrtelné vzpomínky. No a po dvou letech, jestli pak víš, Radku, kde skončí, málo kdo to ví, v Číně. Číně, protože tam to bude průkopní čínský hokeje, tam ty jsou všichni ty Číňaní malí, rozumíš mi, ty nemusí ani odstrkávat. A chtějí, no tak já si myslím, že to je ideální štace v 50, možná, že bude pokračovat ještě po 50. Já jsem mu řekl, že bude hrát do 50. Doufejme, že na tu dálku, až to uvidí, uslyší, že to splní. To už ale no, asi budu mrtvej, ale ze zhora to uvidím.
Já jsem
Já si jenom dám stržku a klidně. Tak ještě spokojí. Jo. Kačenka byla už někdy ráno nebo kdy? Kačenka... Nebyla jsi? Ne, jsem byla včera. Jo, Kačenka byla včera, jo. Tady se mnou. Ano. Jakou máš, to je krásný. Raní. Raní, tak jdete brzy ráno. Přitěším. Stačily vám brambory?
Jo, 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 ještě jsem ti vyvedl do trůby, ještě máš na zítra. Jo, to, to je dobrý. Je mi to jasný. Ani nevím, že jsi to vracel do té trůby. Proto se tam, jestli vám to stačilo. Tak jo, tak to ještě zítra. No, super. Tak když máte zítra ranní, tak vás nechám koupelnu, vám nechám, ježišmarja, já snad budu zase lítat, ale potom jídle. Fakt jo. No, včera mi to nedělalo nic a dneska zase běhám. No snad uvidí. To dělá ta smetana. Ta tučná, no, my. Něco jsem teď chtěla říct, ale nevím. No. No, nevím. Chtěla jsem to. No, máš tam poštu. Když jdete zítra brzy ráno, no. Tak já se dopoledne nebo poledne, no. To se tady budeme rychlí, že my budeme do... Kolik je? 7? No, tak... No, on tam to bude něco v televizi, já budu čumět značně, jo? A pak 10 už se mi nechce. Takže to nevadí, tak já se vykoupu až zítra. Proberu, já se nařídím budíka na 11. Abych vylezla, kolegu, jo. Já se musím chystat na úterý na tu... tu. Hele, teď mám ty běhavku. No. Víš? Takže ho ani nepotřebuješ. Zítra večer a... Tak, protože jde na tu prdelní jo, potřebu. Jo, gastroenterologie. Ano. No, já jsem chystat na úterý na tu, to bude na ten konec. Mám ty běhavku. Jo. No. Takže ho ani nepotřebuješ. Ano. Já jsem taky doma, že si to mám. Já jsem taky doma, že si to mám.
Dělat asi celkový rentgen nějaký. A podle jako na těch chlupách, který asi je to. A jsem říkal, kurně, ať už ti kluci držej hubu. No ale praskli mu by byly, jo. Kdyby byla nějaká řeva. Ale celý ti dělat by asi celkový rentgen nebo něco, když ti nedávali takhle. No, bylo to na turnaji v Plzni, já na čísek. Do předních lidí, tak ale když jich vlezím, tak to bylo na to, že to my máme takhle jako ty obratle, tam jako předních lidí. Já se dám.
Vyspoňte, aby ho přátelé, co chvíli,
ty houby úplného prostředí. A první prostředí Helen Jágr. Ale já si pamatuju, že na mistrovství světa v roce 1990 seděl za mnou asi u dvě místa a pořád si tam něco povídal s Vojtěm, o NHL a já ještě držím tu budu. Bylo to v roce 1993, byl s Prkem, byla hokejová škola pana Podobníka a ta přijel ve Černé Mitsubishi 3000 s baseball fotkou a typickými vlasy a podal mi ruku a čekal jsem Zase,
Krupička Tvět. V epicentru dění prožíval řadu úspěchů, ale také trpěl, když se nedařilo. Třeba když Jákem Jersey putoval z elitního útoku do třetí pětky. Nepřál bych vám dát uvidět, když jste tohle dělal. No to, já jsem to nezhodně těžko. Jiná jsem v tu chvíli, na tom byl Hůřek Romír a máme tam jednu takovou velice srandovní situaci, kdy celý utkání tak nějak horšími slovy titulovali trenéra právě. Tak to bylo taky naše odlehčení a to slovo tady říkat nebudu, co jsme křičeli na tribuně. Čas nedovolí vycestovat do zámoří, tráví Martin dlouhé noci u online a televizních přenosů. To měl říct, tak jich je opravdu 40 nebo 50 za tu sezon. No. Velice často si řeknu, že půjdu spát a jako kdybych měl v mozku něco naštelovaný v jednu hodinu nebo půl druhý, což je momentálně takový klasický začátek utkání. Utkání Floridy se prostě proberu a nedá mi to a ten zápas takhle těmhle všemožnýma cestama sleduju. Já bych Jardovi chtěl popřát hlavně zdraví a aby nám ještě v NHL nějakou tu sezonu 2, 3 nebo 4 vydržel jako hráč. Jardo, doufám, že nás nesklameš a že na mistrovství pojedeš, takže všechno nejlepší. Světový pohár. Mistrovství bude v Moskvě, tak to nevím, jak to... Já mu věřím. Nesmíš zapomenout, že Florida bude hrát finále Stanley Cupu, takže to nestihne Jarda. Fanouškovství ale může mít i jinou podobu. Jmenuji se Martin Čepelák a jsem velkým fanouškem a zároveň sběratelem nejenom hokejových karet, ale i ostatních relikví od Jaromíra Jágra. První vydaná Jaromírova karta v České republice v roce 1994. Karta vlastně tenkrát, kdy v době hokejové výluky tady hrál za Poldy Kladno. A pro mě ta vzpomínka se k tomu váže ještě na to, že já jsem si potom tu kartu od něj nechal vlastnoručně podepsat. On tenkrát odcházel z tréninku s panem Vojtkem Mladším a já, když jsem ho žádal o ten autogram, tak jsem samozřejmě ten autogram chtěl mít co nejhezčí od něj.
takže jsem mu žádal něco v tom smyslu, že jsem mu říkal, Jaromíre, jestli tě můžu poprosit, tak jako našek. Přičemž opravdu myslím si, že ten podpis je hodně povedený. Pan Vojtek se teda smál vedle strašným způsobem. Tamhle kartička vlastně s kouskem jeho hokejky, kde je vlastně ta jmenovka, která na té hokejce je jedna jediná. A tahle kartička byla vyrobená v jednom jediném exempláři. To znamená, že tu kartičku teď mám v ruce já a nikdo jiný na světě už ji v ruce mít nemůže. Určitě se to vyčíslit dá a určitě je to pěticiferná částka. Co se týče toho počtu nasbíraných karet, jsme tak na půlce. Odhaduju v současné době, že ve sbírce máme tak okolo 2000 karet. Originální hraný dres Jágra z reprezentace pro mě vždycky byl takový ten zlatý grál toho sběratelství. Protože ty kluby, ať už teda byl Pittsburgh, nebo byl Washington, nebo další kluby, kde Jaromír hrál, tak na různých aukčních serverech se prostě takovýhle drezy, byť teda za obrovský peníze, dají sehnat, ale zase tohle je věc, kterou pro mě jako pro Čecha je jakoby mnohem víc než dres třeba z Pittsburghu, nebo z Rangers, nebo z Washingtonu. Takže tady tím jsem si splnil takový nějaký svůj sen a v podstatě je to top 1 jakoby v té sbírce nejenom toho Jágra, si myslím, ale i ve sbírce těch drezů, protože říkám, je to dres, ve kterém vlastně Jaromír hrál v Německu na mistrovství světa v roce 2010 a v tomhle drezu vlastně jsme získali jako český národní tým zlaté medaile. Protože těch drezů mám doma poměrně větší množství, takže bych na zdi asi neměl nic jiného než drezy, takže má svoje čestné místo na ramínku. To mi nejde, že je můj Jolás. Chci, jde tu čerstvý vítr. Jako by tohle nebyl ani... ...svého hokeje, ale také do světa marketingu. Legendární nejvýznamnější osobnost v Česku. Ve fanšopu českého reprezentace jsou dresy s Jaromírem Jágrem vůbec nejprodávanější. Je to číslo jedný hráč, není takhle vyhledávaný, z 90% se prodává právě on. Největší boom jsme zažili asi během mistrovství světa 2015 v Praze, kdy byl první zájem o dresy s Jaromírem Jágrem. A aby jsme uspokojili všechny fanoušky, tak jsme narychlo museli ještě dresy dovyrábět. Na dvojčíslí doplněném slavným příjmením mohou obchodníci pořádně vydělat, ale zaplatit také tučnou pokutu. Jágr je totiž samostatnou registrovanou ochrannou známkou. Taková postava, která svou hrou dělá radost všem fandům nejrychlejší kolektivní hry na světě a soupeře přivádí k šílenství, se dobře prodává. Tvůrci televizních reklam to dobře vědí už od roku 1994, kdy se začal kladenský odchovanec na obrazovkách pravidelně objevovat tak trochu jinak, než byli hokejoví příznivci zvyklí. Jágrovou nejznámější reklamou je bezesporu ta z roku 1998 na žvíkačky Bubble Tape. Spot se stal tak kultovním, že musel změnit i pokřik každého našince. Kdo nežvíká, není Čech. Když mám hlad, utrhnu si malý kousek. Když se potřebuji soustředit, utrhnu si větší. Bubble Tape je pro borce, který se dokáží sami rozhodovat. Kapitola sama pro sebe, to je série videí super fanouška New York Rangers, Bobbyho Grangera. Ten originálním způsobem představoval fandům zákulisí hokejového klubu. Jaromír Jágr se v tomto projektu ocitl jako škodolibý učitel češtiny a nešťastník Bobby po jeho lekcích vždy špatně dopadl. Terčem jednoho z pokusů se stal také Jágrův spoluhráč Petr Prucha. Uvidíme se později. Hey, Jaromír, I say, let's go Rangers. Do toho Rangers. Do toho Rangers. How you say, he shoots, he scores. Střílí a dává gól. Střílí a dává gól. How you say, have a great game. Smrdíš jako prase. Smrdíš jako prase. Hey Peter, smrdíš jako prase. Kdo to dával dohromady, to nevím, protože tenkrát jsem ani pořádně neuměl anglicky ještě, takže za mnou přišli, ať jdeme tamhle, uděláme tady to, řekneme tady to, prostě normální jako a reklama na New York Rangers hokej. No. Myslím si, že tam normálně byl režisér a herec, ten maličkej ten šašek, co tam dělal toho maskota Rangers a řekli nám, co říkat, co dělat a to jsme udělali.
Já byl dobrý den na poprvý, Jarda musel opakovat, no. My jsme to nenatáčeli jenom my dva, tam bylo těch reklam víc a samozřejmě se to pouštělo v kabině a dělali jsme si z toho srandu. Dvojnásobný vítěz Stanley Cupu s Pittsburghem si zahrál také v seriálu. Poslední sezóna svedla dohromady nejúspěšnějšího českého hráče a herce Martina Dejdara. V podstatě to byl můj nápad a já jsem s tím přišel za Přemkem Pražským a za Ivanem Hubačem a vlastně tím to celý začalo, ten impuls jakoby zešel ode mě. První zápas, který se tam odehrál, byl ten zápas z prvního dílu a to byl Olymp proti Jager týmu. A to bylo v létě, kdy Jarda přestupoval nečekaně do Ruska a odletěl vlastně na soustředění do Švýcarska. Potkali jsme hladě s PZ-kou a prohráli jsme asi, já nevím, vlastně jsme 8-1 nebo kdo bylo 8-2 a Jarda 7 gólů, myslím, tušené. Jako jestli ten Jarda bude hrát, samozřejmě šlach. Když to byl nějaký tým, a to byl ještě nějaký potkání na hladě s PZ-kou a prohráli jsme asi, já nevím, vlastně jsme 8-1 nebo kdo bylo 8-2 a Jarda 7 gólů, myslím, tušené. A nevím, jako jestli ten Jarda bude hrát, samozřejmě šlach. Nejsem žádný historik, říkám to rovnou, nechám se za to. Kolik měří Jágr? 188? Kolik měří Jágr? 188? Ne, to jsou rovný, aby se tam budou.
Thank you.
Takový chyták, že on byl v Itálii, v Bolzánu, pak byl teda v KHL samozřejmě, Česká republika, a nejvyšší nehrál v Německu, tam to nebyla nejvyšší, ale hrál ještě v německé lize, no. Asi ve dvou, ne? Ve čtyřech. Takže bylo to v Česku, v Rusku, v Itálii a v Německu to byla nižší soutěž. No, tak ve třech, no. Jo ne, tak ve dvou, v Americe, co není Evropa. Rusko. Myslím, že hrál v Itálii taky nějaký zápas. V Itálii, tak, no jinde nemohla, v Česku. Kde by to bylo? Ve Francii to nebylo. V Rusku. Za kterou modelkou lezl Jágr po střeše? Jardo, ty jsi pořád někým lezl po střeše, ty jsi blázen, fajn. Za Verešovou, já nevím. Kdyby pocit, že někdo odpověděl za pěti nebo za všema. No. Za žádno, já řeknu takhle. Jarda, že by za někým lezl po, že by za ženskou lezl po střeše, nikdy. Jsi za žádnou. Jo, vím, to byla ta, to byla teďka, jak se rozvedla s Hrdličkou. To jsem nečel, vím, že těch modelek měl hodně, ale že by za nějakou lézt, to spíš ona lezla za ním, ne. Potře, že on lezl často s modelkama, tak nevím, jakou myslíte. Pracovala pro Novu, že jo? No. To mu dal teda. No nic, končím. Nesleduji, nevím. No, kdo ví, jestli tam byla jenom jedna. Nikola Nertová? Je to ono? Zaboril. Ne. No, chodil s Kubelkovou, s Verešovou, s Lenertovou, Borhiovou, Inou, Buhajkovou. A jednu modelku? Myslíš tenkrát tu první, Baburkovou? To ne, to taky, to byla první jeho. Byla to 2005. 2005, za kterou les po střeše, jo? No tak to by mě uteklo, to si myslím, že jsem byl vedle něj. To, že by za ní les postřešel. No tak a k bulváru taky nesmíš věřit všechno, rozumíš mi, no. A Jarda nemá rád vejšky. To si myslím, že to byla nějaká mýlka. Jardo, vzpomeneš si, jak často si jezdil jako malý kluk na tréninky na kladenský zimák? No tak to už je 40 let, asi tak nepamatuju. Mám tam nějaké výžitky některých těch tréninků, ale je to hrozně dlouhá doba. Všechno se změnilo. Jediné, co mě vždycky napadá, ty mládežnické tréninky nebo ty přípravky, že jsme museli stávat hrozně brzo ráno a že se trénovalo, protože tam byla jenom jedna, na kladně byla jedna ledová plocha, druhá byla odkrytá, která pro mě fungovalo jenom 3-4 měsíce za rok, tak jsem musel stávat a v 5 hodin a trénovalo se od 6. Sobota, neděle, takže ani rodiče z toho nebyli nějak nadšený. Co si myslíš, jak se dá zlepšit výchova mládeže vůbec jakoby ve všech kategoriích u nás? Tak ono je spoustu nápadů. Máme velice chytrý a kvalitní lidi. Těch nápadů je strašně moc, jak to zlepšit. Já si myslím, že ten největší problém jsou finance. Najít dostatečné finance k tomu, aby se ty nápady nějakým způsobem zrealizovaly. Já bych měl taky miliardy nápadů, ale prostě nejsou peníze. Ale už jenom ty akademie, myslím si, že pomůžou. My letos znova jsme se vrátili k hokejovým školám. Zaprvé
mám takový pocit, že ta parta, když my jsme vlastně chodili do těch hokejových škol a byli jsme spolu od rána, se dá říct, od rána do večera, ta parta tam byla daleko silnější, než mají ty kluci teďkon. Další věc je, že my se snažíme využít čas na ledě v době, kdy nikdo jiný nemůže trénovat. Jo? A to je mezi 8 a 10, pak trénuje Ačko 10-12 a pak třeba od těch 12 do 2. Tam se nikdo nevejde. Tím, že máme ty hokejové školy, můžeme, nebo ten rozvrh té školy se udělá tak, že se tam vymezí v tom rozvrhu tady ty hodiny a my můžeme to naplnit, ty ledy můžeme naplnit našima školáčkama, což si myslím, že je ohromná výhoda, protože najít 2-3 hodiny extra času během týdne na ledě je velký plus do budoucna. Jardo, co říkáš na český hokej? Patříme jako ještě mezi velmoc. Jaká je jeho pozice? Tady na tu otázku já ti odpovím, že nepatříme. A řeknu ti důvod, proč si nemyslím, že tam patříme. A já pořád věřím, že reprezentaci dospělých, že medaile můžeme vozit. A je to jenom z toho důvodu, že ty vlastně spojíš, se dá se říct, 15 ročníků dohromady. A z těch 15 my máme dost kvalitních hráčů na to, aby si ten jeden tým udělal. Ale proč říkám ne, je ten důvod, že my, i když se v poslední době zlepšujeme a ta mládež začíná vozit medaile a dobrý umístění v těch mládežnických kategoriích do 18, do 20 let, ale nemyslím si, že dokážeme konkurovat nebo nedokážeme složit 20 hokejistů toho jednoho ročníku, aby konkurovali třeba 20 nejlepším hráčům toho jednoho ročníku v Kanadě a Švédsku. Jo. Takže ano i ne. Jo. Ale já si myslím, že jdeme dopředu a že, jak jsem říkal, začínáme vozit medaile, začínáme se vyrovnávat tady tím mužstvům. Ale že bychom nějakým způsobem dominovali nebo byli top 3, to si nemyslím. A teď mi jenom řekni, v čem je český hokej výjimečný? Myslím si, že je výjimečný v tom, že na to, kolik málo lidí nebo hokejistů hraje, se pořád dokážeme udržet nebo konkurovat tím nejlepším týmům. A myslím si, že máme výborný trenéry, který se dokážou věnovat těm mladým hráčům. Ale na druhou stranu si myslím, že v Čechách je strašně moc profesionálních sportů. Na to, jak jsme malej stát, si myslím, že tady strašně moc a že by to chtělo zúžit. Aby se vybralo několik sportů. Já vím, že teď se mnou ty menší sporty nebudou souhlasit, ale já si myslím, že to je jediná cesta, jak konkurovat světu. Vybrat 5-6 sportů, na který se budeme soustředit a v těchto sportech si myslím, že můžeme konkurovat světu, protože toho talentu tady je dost, ale ne až tolik, aby jsme mohli konkurovat ve všech sportech. Tak já bych Jardovi chtěl popřát, aby opravdu mu nejvíc sloužilo zdraví, aby hrál hodně dlouho, ještě minimálně 10 let. Tomu teda fakt ze srdce přeju. Já mu to přeju, protože já se chystám totiž udělat muzeum Jardovo. V Čechách první tady, já už mám nějaký ty drezy, tam nemám nějaký hokejky. Ale prostě nedaří se mi to moc dávat rychle dohromady, tak já potřebuji, aby hrál co nejdýl, abych mohl ty věci sbírat, protože já ještě potřebuji pár podpisů na ty jeho drezy, tohle třeba ještě nemám. Tadyhle nemám Boston, ještě nemám podepsaný třeba, jo. New Jersey nemám podepsaný. Filku nemám podepsanou, že jo, no tak prostě je to hoňka, jo, ale tak já potřebuji, Jardo, hrej co nejdýl, prostě hrej co nejdýl, ať já tu sbírku dám brzo dohromady. Děkuji ti moc. Jardo, tak všechno nejlepší, no. A no, do těch 50 máš co dělat, no. Ať si ještě zahraješ dlouho. Přeju hodně štěstí. Ty kloučku jede, všechno nejlepší, užij si to, jsi skvělé a všichni tě fandíme. Jardo, já ti přeju k narozeninám, aby si v životě našel něco, co nebude s hokejem spojeno, to znamená, až skončíš, což ještě nebude tak brzo, doufám, aby si našel v něčem takovou seberealizaci a takovou lásku, jako máš ke hře. Měj se hezky. No, Jardo, prosím tě, už to nech. Všechno nejlepší. Čau. A Jardo, moc ti přeju všechno nejlepší a chtěl bych ti hlavně popřát to, aby kromě zdraví a těch tvých skvělých výkonů, který předvádíš za oceánem, si zůstal dál rytířem a dál pomáhal tady kladenskému hokeji, za což ti tady všichni děkujeme. No, tak všechno nejlepší ke 44. narozeninám, no? A doufám, že vydržíš ještě dlouho v té Americe.
Tak Jarouši, tak já už tam dávno jsem, slaví 44, jsou to dvě židle, jak se říká, prožili jsme to spoustu spolu, já ti jenom přeju, ať se ti strašně moc daří, ať hraješ do těch 50, jak se píše v novinách tady, máš další 7letou smlouvu, tak ať ti to hraje, ať ti zdraví slouží a ať ti to střílí, a jako do dneška. Měj se hezky a hodně štěstí, ti přeju, já. Jardo, ty víš, že jsem stále stejnej a zůstaň i ty pořád stejnej, usměvavej, rozdávej radost lidem, nebo tě mají lidé rádi a hraj, splň mi aspoň to přání do té 50, protože to by byl doopravdy od tebe nesmrtelný výkon. A jak ti já vždycky dal jsem tu přezdívku, si básníkem ledu. Píseň tu svedu, naděje Čechů, ledu si král. Si básníkem ledu, píseň tu svedu, naděje Čechů, ledu si král. Tu píseň tobě složil jsem rád, aby tu zbyla už na pořád. Z oblaky plout a sledovat dění, na tebe zhlížet nebeských drah. Číst budeš básně, co jsem ti psal, neboť jsi pro mě New Yorku král. Jsem po tvém boku měsíce roku, mám slzu v oku, když vidím tě hrát. A cesta má končí, roky mě tíží, ty bez obtíží, jdi zase dál. Jsi básníkem ledu, píseň tu svedu, naděje Čechů, ledu si král. Tu píseň tobě složil jsem rád, aby tu zbyla už na pořád. Bořil si mýty, bavil si lid, co ještě můžete od něho chtít. Tenhle ten song tvořím o tobě, velikém hráči, mám tě moc rád. Tvé kličky a kouzla, ruka má sklouzla, potlesku chystám povznést tvůj lesk. Jsi básníkem ledu, píseň tu svedu, naděje Čechů, ledu si král. Tak já si myslím, takže mu to teďka prodloužejí ještě na Floridě o 2 roky. On jako chce, jako vždycky teďka jako rok, ale já si myslím, že mu dají 2. Za 2 roky koupí ligu Las Vegas. Tam je dobře zapsaný. A přestoupí do Las Vegas, tam si ho vemou jako celebritu, jo, protože to na něj tam mají nesmrtelné vzpomínky. No a po 2 letech, jestli pak víš, Radku, kde skončí? Málo kdo to ví. V Číně. V Číně, protože tam to bude průkopní čínskýho hokeje, tam ty jsou všichni ty Číňaní malí, rozumíš mi, ty nemusí ani odstrkávat. A chtějí, no, tak já si myslím, že to je ideální štace v 50, možná, že bude pokračovat ještě po 50. Já jsem mu řekl, že bude hrát do 50. Doufejme, že na tu dálku, až to uvidí, uslyší, že to splní. To už ale no, asi budu mrtvej, ale ze zhora to uvidím. Thank you.
Co jsi tam dal? Že? Ne, zkouška. Já jsem myslel, že to uvidí, že bych tady lítal s tou bábou. Jo. Když jsme přišli z toho nákupu. Jsem do Baťu, bylo mě to nějak nedošlo. Ale teď jsem si ho všiml, říkám, co tam dělá, takhle na vidílku. Budeš něco pouštět? Ne, co? Já tady mám puštěný jako čelka. Ty jsi tam máš puštěný? Sherlock Holmes? Jo. Spotkuji. Asi můžeš nechat. Hej, málek. No, jak jsem to tady uklízal, ty vám myslím, že se odcházal do toho, určitě tě tak takový dopokal. Jo. Jo. Thank you.
Viď. Thank you.
Co? Co máš zbytý? No. Přikouká, ale ještě nenabil. Ale to mám druhýho. No to to. Jak je to možné? Asi mě příštívá. Takové nepřístojnosti. Thank you.
Yeah. Real soon.